Každou sobotu počínaje 1. srpnem můžete na trati z České Třebové do Hanušovic spatřit parní lokomotivu ze Žambereckého muzea starých strojů a technologií s příznačným názvem Ventilovka. Zatím nás poslouchá, technické problémy zatím zaplať pámbu teda žádné velké nejsou, takže doufáme, že vydrží minimálně do konce sezóny bez problémů. Ta za sebou veze hned několik dobových vozů. Dva z nich pochází ze Švýcarska a byly restaurovány těsně před zahájením jízd začátkem srpna muzeem, které poskytlo i parní lokomotivu. Během jízdy se tak rázem ocitnete někdy v první polovině 20. století. Je to úžasný, jak se jim to podařilo opravit, prostě všechny ty vagóny, různé typy, jednička, dvojka, my sedíme v té trojce. Jedu poprvé a řekla bych, že to je hodně dobrý. A vypadá to tady jak z nějakého filmu. Je to dobrý, že to takhle obnovili a že se může jezdit teďka takhle každou sobotu. I když většina cestujících práci restauratérů chválí, někteří by přece jenom viděli nějaký ten prostor pro zlepšení či uvítali modernější vychytávky. Líbí se mi, jak jsou vagóny zrestaurovaný, že jsou opravdu pěkně udělaný, jo, čistý a v pořádku. Mně se moc líbí. Akorát jsem koukal, že ten první vagón je nějaký ošoupaný, ale jinak je to moc pěkný. Líbí se mi to. Obnova historických vozidel a je tady akorát teplo, mohla by tady být klimatizace. Jak jsme se dozvěděli, Ventilovka zvládá letošní horké počasí bez problémů. Je to horší pro tu četu, že jo? Protože v takovýchhle dnech v té budce lokomotivní je třeba i přes 50 stupňů, takže kluci to mají opravdu náročné. Ale lokomotivy jako takové to nevadí. Ventilovka se 4 dobovými vagóny vyrazí na svou poslední letošní letní jízdu v sobotu 29. srpna. Další možnost máte ještě během státních svátků, a to 28. října a 17. listopadu.